Tak schválně, ale pojďme si tady pokecat trošku o ukrajinské mobilizaci, protože já jsem tady dostal komentář, který vy nevidíte, protože stream se teďka blbne. A koncem loňského roku ukrajinský prezident Vladimir Zelenský řekl, že armáda navrhla zmobilizovat do armády 450 až 500 tisíc dalších lidí, hlavním veletem ozbrojených sil Valery Založný, teďka se nejsme jistý, a uvedl, že tento údaj zohledňuje vojenské plány a prognózy možných ztrát. Vojenský analytici tvrdí, že toto číslo pokryje celý rok. Tak, ten problém je, ten problém je, že některý lidi tady tohleto berou jakože možných ztrát, že to znamená, že mají ztráty těch 500 tisíc nebo něco takového. Ne. O co tady jde, je, že ta mobilizace, která proběhla na začátku na té začátku války a která můžeme říct, že probíhá celou dobu, tak je samozřejmě komplikovaná. Jednak byla splácená trochu na koloni, potom byla následně upravovaná nějakým způsobem, ale v podstatě, ačkoliv ukrajinský, ukrajinská armáda má možnosti té rotace, tak to, co nemají nezbytně jako domyšlený, bylo, že nemají domyšlený, jakým způsobem ten člověk jako skončí s tou válečnou službou potenciálně. Jo, protože takže vy jste byli mobilizovaní na začátku války, prás, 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 občas jste se mohli třeba i vrátit domů nějakým způsobem nebo něco, možná jste měli nějaký vycházky, něco to, ale nebylo řečený, kdy se sakra vrátíte domů. A problém samozřejmě, jako mnoho, mnoho armád na tohle to narazilo, tak po určitý době efektivita vojáka klesá i z jeho množstvím zkušeností, pokud prostě není uvolněný, aby se vrátil do běžného světa. Takže tady jde o to, že pokud máte vojáka na frontě dva roky, tak už v podstatě jako ten voják je možná trochu jako zmletej tou válkou. Už je zmletej tou válkou natolik, že stejně není moc jako efektivní v té bojové roli a pravděpodobně samozřejmě existují nějaký lidi, kteří žijou válkou a budou fungovat na té frontě do nekonečna a tak dále a nemohli by si představit život jiný než na frontě a až skončí tahle ta válka, tak budou, budou nějaký, budou, stanou se z nich prostě žoldáci někde jinde, protože to bude jejich život, ale většina lidí prostě to nedává po nějaký dlouhý době. No a teďka jde o to, že momentálně oni právě připravují připravují v podstatě, uh, uh, v podstatě v podstatě, připravují to, že by potřebovali teda mobilizovat další lidi, jednak na to, že některý lidi budou muset být jako už z, armády nějakým způsobem jako ne vyhozený, ale prostě odejtý, aby, aby, teda jako mohli žít dál životy a některý lidi, uh, některý lidi teda tam budou muset napumpovat. A problém teďka je, ten problém, který mu čelej, je tam, tam několik těch problémů. V první řadě stále neví, v jaký, jaký, jaká doba je ta doba, po který by je teda měli už jako říct, ale dosloužil si, udělal si svoji práci pro vlast, bla, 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 jdi, domů, seš svobodnej, běž, běž dělat si svoje věci. A takže tady o tomhle se hádají, tohle je ta jedna část, která je vyloženě, co furt jako řeší, jestli, je to, jestli je to prostě 18 měsíců, jestli je to 12 měsíců, nebo jestli je to 36 měsíců, nebo prostě jak dlouho to bude. Takže tady, tady tohle je něco, ve kterém se mnoho politiků právě furt neschoduje a kde furt jako dochází k nějakým těm jako zdržovačkám. A další věc, ve které se neschodují, tak je, jak moc mladí by měli brát Jo, protože dobrovolníky berou samozřejmě od, od jako 18 let, pokud, pokud jde o nějaké jako trénování, hele, můžete se naučit hobově s dronama a dostanete nějaký jako základní prostě trénink nebo tak, tak se berou od 16, jako, ale nejdou na frontu. Ale teďka jde o to, že ta hlavní otázka je samozřejmě, že oni nechtějí to, co nechtějí, což by bylo pravděpodobně i v České republice, kdyby jsme měli třeba mobilizaci, tak nezbytně nechtějí moc mladí lidi, to znamená, že, že nechtějí, nechtějí sebrat ty lidi, kteří momentálně studují vysokou, anebo vystudovali zrovna vysokou. Protože jsou braný jako způsobem, že vy jste investovali hromadu peněz do toho, aby ty lidi se dost, byli živí dost dlouho na to, aby mohli studovat vysokou, pak jste investovali prachy do toho, aby vystudovali vysokou. A potom, když už můžou být ekonomicky platný, protože mají tu vysokou školu, tak je pošlete na frontu, aby potenciálně umřeli. To je docela blbý nápad. Takže v tuhletu chvíli se v podstatě nemůžou shodnout na tom, kde má být ten odřezovej, ten odřezovej rok, což některý lidi tuším, a teďka to plácám vyloženě jako z hlavy, tuším, že tvrdí 27 let, některý lidi tvrdí 25 let, což by přišlo právě moc brzo a to je zase, co to tam diskutuje. Jo, takže když se, když se mluví o těch, o těch ztrátách, že to má brát v, jako v úvahu ty ztráty, tak v první, řeči, v první řadě ty ztráty nejsou všechno zabitý lidi, Jo, protože protože zabitý lidi, jako to je jeden způsob, jak ztratit vojáka, ale může být i samozřejmě, může být samozřejmě i zajatý, a taky může být zraněný tím způsobem, že prostě už jako není moc, není moc, dobrý, aby pokračoval dál, jo. takže pokud prostě to zranění je moc vážný, většinou, když vás prostě střelí, tak jako už jako ne, nehodí po vás lékárničku a nebudou po vás tý druhý den, abyste zase někam běželi. Takže tady, tady jde o to, že ztráty, jako když, když, můžete říct, že třeba budou 200 tisíc, tak 200 tisíc a určitý množství z toho budou samozřejmě zabitý a určitý množství bude prostě ztráty na základě toho, že na základě toho, že prostě byli zraněný a pak budete mít ty ztráty na základě toho, že už ty vojáky musíte vrátit zpátky do té společnosti. Jo, protože nechcete mít. Jednak nechcete fakt na té frontě mít ty lidi moc dlouho, jako až moc dlouho, nebo nechcete v té armádě mít až moc dlouho. A další věc je, že to je skutečně jako nefér k těm lidem, že jo, po nějaký době. Takže z toho toho důvodu ty čísla, když se kouknete těch 450 tisíc až 500 tisíc a některý lidi by to ukazovali jako haha, takže to mají ztráty půl milionu lidí, umřel na frontě. Ne, je to o těchto těch všech věcech, které se tam prostě do toho počítají. Což chápu, proč z toho mají tak super dlouhou diskuzi, protože je docela těžký jako určit, kde skutečně je ta, kde skutečně jako najít ten hlavní, Uh, to, uh, tu rovnováhu tady tohleto, což vlastně vede i k tomu, na co se ptali někteří lidé mě teďka nedávno, kdyby probíhala jako kdyby skutečně Česká republika byla napadená, nebo prostě na to by mělo nějaký ten, my bychom, šli, my bychom šli, byla by prostě česká mobilizace, jak by to pravděpodobně vypadalo. Tak pravděpodobně by ta diskuze, jako v tuhletu chvíli máme samozřejmě jako diskuzi o tom, jak by to mohlo vypadat, protože zase ty plány, které jsme měli, úplně nejsou funkční. Ale pravděpodobně, to, co by se skutečně stalo, je dost podobný jako uh, s tou Ukrajinou v ohled, ohledně toho, že první by samozřejmě šli profesionální vojáci, pak máte aktivní zálohy, pak máte lidi, kteří měli vojenskou službu ještě. To znamená, že ty lidi, kteří by byli, ty lidi, kteří by byli uh, ještě co šli na vojnu, který jsou momentálně asi 40 letí, ten nejmladší, tak pravděpodobně by tvořili tu jako jedny z těch lidí, který ano, jsou nejspíš jako odvedený, protože stále mají už nějak, mají nějakou vojenskou službu, takže to je ten základ. A to znamená, že naše, naše, armáda takováhle, jako prostě rychle mobilizačně složená armáda, by pravděpodobně věkově byla taky starší. Jo, což naše, naše, naše profesionální armáda taky není z 20 let, takže řekněme si upřímně. Ale řek, takže, takže to, že máte na Ukrajině v tuhle chvíli právě třeba ten průměrný věk toho vojáka 43 let, není překvapující, protože pravděpodobně by to bylo u nás docela podobný. Jo, u nás by to bylo docela podobný, protože teprve potom, teprve po tomhle všem byste začali brát ty lidi, který by byli jako vy vhodný, který byste museli ale vycvičit z nuly. Jo, to znamená, že byste museli udělat hromadu dalších věcí proto abyste je dostali jako do nějaký té úrovně. A samozřejmě zase ty lidi, kteří mají vejšku, nebo ty lidi, kteří jsou na vejšce, by rozhodně nebyli první na listu. Jo, protože nechcete, nechcete někam dávat ty lidi, do kterých jste masivně investovali, aby protože zase máme státní školství, že takže to znamená, že nechcete ty lidi, do kterých stát masivně investoval, aby se něco naučili, aby byli ty první na té linii potenciálně. Takže, jak říkám, z největší pravděpodobností i my bychom měli docela jako starší, lidi na frontě, a jinak Poláci tvoří do obranu, jak čísla jsou však nadsazená. Jo, to je další, teďka, Poláci, to jenom tak hodím ještě ohledně těch 250 tisíc, jako lidí, co mají být odvedený, tak jenom lidi, kteří mají na zdravotní zkoušku, aby se ukázalo, ale jsou způsobilí. Jo, to znamená, že což je pravděpodobně něco, co bychom mohli potenciálně mít taky jakože jako zjistit jenom určitý množství populace, zdali vůbec máme nějaký lidi, který, že kdyby, kdyby aby jsme do toho nešli prostě ze totálně zelený louky, tím způsobem, že bychom teďka byli napadený, teda měla by být nějaká mobilizace, aby bychom teďka začali zjišťovat, jestli vůbec máme množství lidí, který nemají nadváhu, který by v podstatě splňovali naše kvóty do, do nějakýho, do nějaký teda do nástupu prostě k, k ozbrojeným silám. Takže to, to jsou takové jako věci, které říkám, nemusí, nemusí to nezbytě znamenat to, co když lidi slyšejí, jaký závěry z toho dělají. Protože někteří lidi z toho z tohohletoho skutečně dělají závěry o tom, že prostě tohle najednou znamená super mobilizaci hnedka a že 17 letý půjde teďka střílet hnedka. Takže tak.